Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Dobrý den, zdravím diváky televize Film Pro Klatovy. Mám zde v hudebním klubu pozvanou skupinu Mordor's Gang z Plzně. Psychobilly, rockabilly, surf rock, punk rock, ale ještě další mnoho stylů amerického subžánru. Vy existujete od roku 2001 bez jakýhokoliv rozpadu? No, byl tam jeden krátký rozpad zhruba na rok, kdy jsme se trošku rozštěkali, ale v zásadě jsme se pak sešli a začali pokrok, navázali jsme tam, kde jsme skončili, v podstatě někdy v roce 2009, no, ale nebylo to nic významného. Jinak jedeme prostě v jednom kuse. No, taková tvůrčí pauza, jako spíš z ponorkový nemoci vyplývala, tak jsme si to... Hodně se hrálo. Rozhodili, hodně se hrálo, trávili jsme strašně na cestách jako času, no, tak jsme si dali pauzu chvilku, ale jinak to běží pořád. Hudební žánr, hlavně psychobilly, až tak v Česku poslouchaný není. Jak byste se teda dali dohromady, protože ono sehnat lidi na tyhle ty subkultury, protože třeba do toho roku, do metalu i do punku není problém. Člověk přijde na koncert a tam to je, jo, ale přece jenom ten psychobilly, rockabilly i ten rock and roll těch 50. let se zase až tak v Česku tolik neposlouchá a nebo se tolik nehraje, takže jak byste to vůbec dali dohromady? No, v podstatě já jsem se k tomu dostal třeba osobně přes punk rock, který jsem hrál prostě leta, ale časem mě to přestalo ne bavit, ale nějak jsem se vyčerpal, nebo už mi to připadalo, že to není úplně aktuální. A mezi tím jsem poslouchal starého Elvisa a podobné nahrávky prostě, ale necítil jsem se na to jako ještě být dostatečně, já nevím, jestli řeknu vyzrálej nebo vyspělej, prostě čertý, jak to říct, ale v podstatě, jak jsem to poslouchal, jak jsem si říkal, jo, tohle bych chtěl dělat, tak jsem postupně začal dělat písničky v tomhle duchu. Člověk se musí naučit styl, prostě styl uvažování, dejme tomu 50. let, kdy se hrálo na špatný zesilovače, zpívalo se jinak, hrály se jiný kytarové techniky, jinak se skládala muzika, měl to jiný sound a tohle všechno člověk musí vstřebávat postupně a naučit se to prostě. Na popel moje kosti spálí, ten popel řekou nechte plout, tam někde mi ho tavé dáli, tvůj popel mohu obejmout. Řeka je poštou mrtvých duší, břehy jsou stěny hřbitovní. Bohužel málo kdo z nás tuší, co bude, až se rozední. Ať se to zdá, či nezdá, milé, já chtěl bys velkou řekou žít. A toto přání pošetilé, teď mohu sobě vyplnit. Na popel moje kosti spálí, ten popel řekou nechte plout, tam někde mi ho tavé dáli, tvůj popel mohu obejmout. Pamatuješ si ještě ten váš slogan, co vlastně jsou Mordor's Gang? Mně se to totiž strašně líbí, ten koktejl. Jo, koktejl Mordor's Gangu, když vezmeme uzrálýho Elvise a Johnnyho Cashe a zastálého míchání vlejme do kanálu, tak to byla samozřejmě nadsázka, protože v podstatě v době, kdy jsme začínali, tak tahle muzika se hodně pohybila v undergroundu. Byl to v podstatě underground, i dneska by se to tak dalo říct, ale tak jsme tam chtěli jako dát najevo, že jsme muzika trošku z podzemí, ale za ty leta už to tak není, prostě vyspívá to prostě na normální festivaly multižánrový a tak, ale původně to tak bylo, no, že to je mix všech možných amerických stylů, blues, počínaje přes swing, country, rock and roll, starý rock and roll. No, my jsme měli jeden slogan ještě, ten jsme používali taky jeden čas, ten byl Mordor's Gang, hudba, co nezřídka kdy pobaví. Jsme psali při pozvánkách na ty koncerty a potom ty charakteristiky. Petr to kdysi napsal jako stručnou charakteristiku toho myšmaše, který toho pelmelu, který hraje. A vlastně jsme zjistili, že se to začalo kopírovat do naprosto oficiálních jako pozvánek, ať to bylo v Praze, nebo to bylo v Plzni, nebo při těch upoutávkách na těch hraní, takže prostě než aby někdo něco vymýšlel, lámal si s tím hlavu, tak prostě skopírovali tady toho
Elvise a skopírovali naštípanýho geparda a pinapku se zombíkem v Thunderbirdu jedoucí savanou, prostě to tam jako se všude nějak objevovalo postupně to. Je to takový komiksový popis toho, co hrajeme, nějakou nasázku, ale v zásadě to odpovídá tomu, co hrajeme. Jsou to veškerý americký styly, který tam se dají poslouchat. No. Máte jako kapela nějaký vztah ke Klatovům? No, ke Klatovům. Ke Klatovům. Několikrát jsme tady hráli. Hráli jsme na Střelnici. Na Střelnici a v Košili. Hráli jsme v Košili a pak v takových těch malých klubek pod věží. To byly pěkný akce. Hodně punkový. A já jsem tady jezdil s partou kamarádů na motorkách prostě, takže ke Klatovům mám vztah jako docela vřelej, no, bych řekl. No a vlastně CDčka, který nahráváme tady. Nahráváme, tak nahráváme většinou tady u našeho kamaráda Pavla Broma. V ex-Avik Klatovi. Co všechno jste teda u Pavla nahráli? U Pavla tady to máme. Můžeme to vzít do ruky. Jo, běme. Všechno, co máme, jsme nahráli u Pavla v podstatě. To je naše poslední deska. Tu jste dělali kdy? Tu jsme natáčeli loni na podzim. Ne, předloni na podzim. 2015. Jo, 2015 začalo se natáčet v březnu, v dubnu a potom v září 2015 byly křesty. Tři. Který jsme odehráli v Plzni, v Praze a v Českých Budějovicích. Vezmeme to v rychlosti. I kompilace. Zkuste mi nějak, kromě DM, jo? Roky a co všechno jste udělali? No, dema, ono se to těžko rozlišuje. První dvě desky byly dema, ale zároveň to byly už jako autorský desky s nějakou dramaturgií těch písniček. To byla první deska, se jmenovala něco s krysou, to byl anglický název, sám do dneška nevím, co to vlastně znamená. Druhá deska se jmenovala Hard Swing, tam jsme se hodně posunuli ke swingu, ale jako s naším způsobem, to znamená, že jsme hráli daleko tvrdčejc, takže deska se jmenovala Hard Swing. Pak byla kompilace těch prvních dvou desek, potom byla tahle deska Psychózy, což je asi naše jakoby nejtvrdší deska, kde jsme se zase posunuli hodně k psychobilly. Každá ta deska jako mapuje nějaký ten styl, prostě, který máme rádi. Tahle deska Rockabilly Radio název napovídá, že to je vyloženě rockabilly nahrávky, rockabilly písničky i s takovým těm autentickým soundem jsme se pokoušeli. Potom je deska Dream Rider, tu nemáme, ta je vyprodaná, tu musíme nechat dodělat, tu zatím nemáme tady. A poslední je Pterodactyl. Je to vždycky takový zaznamenání, jako děláme to zhruba po dvou letech, ty desky, je to tak jako zaznamenání nějaký jako tvůrčí a koncertní a lidský etapy, takže prostě to není ani o tom, že bychom museli jako pod nátlakem nějakého vydavatele nebo něčeho, ale vždycky to jakoby dozraje k tomu, že se to prostě dá dohromady, točíme tam většinou 14 věcí, tak je prostě, když je 14 věcí hotovej, tak jdeme a natočíme. Řekněte kamen, dneska všechny zombí balí, do Las Vegas a nebo do Dead Valley. Nová deska. Novou desku budete točit letos nebo příští rok a tam, když jsme se bavili spolu naposled, tak vlastně ono to mají být nějaké ty staré věci z těch desek udělané na novo. Nová deska už je natočená. Ona je to stará deska, ale bude nově vydaná. Takže jsou to staré písničky tady z těch všech šesti autorských desek. Z každý jsme vzali tak dvě věci, udělali jsme takovou anketu na Facebooku a tam si lidi vybírali, který písničky chtějí a my jsme jim je natočili s novým zvukem, s novým bubeníkem, prostě v tom současném složení a i jako s tím myšlením, jak dneska to děláme. No, prostě. Nových aranží jakoby na novo, protože my jsme zjistili, že najednou bychom měli oslavit 15-letý výročí trvání té kapely, ale protože se na ty teátry kolem toho moc nepotrpíme, tak jsme řekli, tak si uděláme radost a natočíme si výběr. Dáme jich tam 15, ne 14, ale dáme jich tam 15. Takže máme natočených 15 nových věcí, které teď jsou v tom studiovém zpracování, nějakým tom míchání, dohrávání kytara. Byli bychom rádi, aby to bylo někdy v průběhu jara, mání. Takže díky moc, že jste přišli do Klatovské televize. Jsem rád za
Psych to byly rockabilly, surf rock, rock'n'roll, punk rock a další americký blues, swing. Takže ještě jednou díky. My děkujeme za pozvání. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.